Pirkisová barva je složená ze zelené a modré, proto zelenou a modrou propouští, červenou absorbuje. Purpurová barva je složená z modré a červené, proto modrou a červenou propouští, zelenou absorbuje. Žlutá barva je složená ze zelené a červené, proto zelenou a červenou propouští, modrou absorbuje. Tyrkysový filtr absorbuje červenou, purpurový filtr absorbuje zelenou a oba tyto filtry propouští pouze modrou barvu. Purpurový filtr absorbuje zelenou, žlutý filtr absorbuje modrou a oba tyto filtry propouští pouze červenou barvu. Tyrkysový filtr absorbuje červenou, žlutý filtr absorbuje modrou, oba tyto filtry propouští zelenou barvu. Pokud použijeme všechny tři filtry, tedy tyrkysový, purpurový a žlutý, tak nepropustí žádnou barvu. A nyní si to ověříme pokusem.